Čauec, já jsem MDM a vítám vás u mého nového videa. Na bazarových portálech můžete buď velice dobře nakoupit, anebo velice dobře naletět. Kdo pravidelně sleduje moje videa, tak víte, že upozorňuji na podvody, které se dějí na českém internetu. Potažmo na bazarových portálech, ale i jinde. Prosím vás, byl bych velice rád, kdybyste přestali řešit, proč mám brýle. No protože mi tady svítí asi 1200 LED diod do ksichtu. Proč nemám brýle, proč stojím napravo, nebo proč stojím nalevo. Já nejsem Saskia Burešová ani Alexander Hemala. Denně mi píšou lidé, kteří byli stejným způsobem, který tady já prezentuji, okradeni a v některých případech, když přijeli na místo setkání, tak byli zmláceni a nakonec jim byla ještě odcizena finanční hotovost, kterou měli u sebe. Takže prosím vás, neřešte totální kraviny a vyjadřujte se mi pouze k tomuto tématu. Děkuji. Myslím si, že pokud tady máme videa, které mají 100 000 zhlédnutí a jsou to totální kraviny, tak tyhle ty videa by neměly mít 10 000 zhlédnutí, ale miliony zhlédnutí. Protože spoustě lidem už pomohli a ještě pomůžou. V tomto videu jste mohli vidět, jak celkem slušně a jednoduše obrali mého kamaráda. V tomto videu jste mohli vidět, jak celkem jednoduše obrali přímo mě. V tomto videu jste mohli vidět, jak postupovat, když okradou vás. V tomto videu jste mohli vidět, jak vypadá a jak funguje podvod, který se tváří jako platební brána PayPalu. V tomto videu jste mohli vidět, jak se na internetu jednoduše vyhodí peníze, aniž by nám to prospělo. A dneska se vrátíme k tomuto videu, kde jsem vám slíbil, že budeme ještě na bazarových portálech nakupovat jiné věci, jako byl PlayStation a fotoaparát. Jenže na PlayStation já nemám absolutně čas, takže si vyberu jinou, dražší věc. V tomto případě to bude Mavic Pro Platinum Combo, který se pohybuje okolo, tuším, 42-43 tisíc. Budeme se snažit ho najít na bazarovém portálu a zakoupit ho. V tomto případě to uděláme trošičku jinak. Neuděláme stejnou blbost, jako jsme ji udělali v tomto případě. Ale dneska vám tady ukážu, jak postupovat při nákupu na bazarových portálech, tak, aby nás ty kriplové prostě neobrali. Sledujte dál tohleto video. Sdílejte ho a těch okradených lidí není víc, protože těch zasraných podvodníků je tam stále dost. V prvním případě jsem si najel na bazarové portály a pomalu jsem si začal typovat inzeráty, které mě zaujaly. Jako první, co mě zaujalo, byly tyhle ty podezřelé, levné a lákavé nabídky, které vlastně upozorňují už tou nízkou cenou. Takže tomu se vyhněte opravdu velkým obloukem, na to už jsem upozorňoval. Na 99,99% je to podvod. Zkuste si tam napsat, většinou vám odpoví nějaký Tatar, buchví odkaď a že bude komunikovat přes nějakou platební bránu nebo přes nějaký dopravce, prostě podvod. Na to se vykašlete. Pokud takovouto podezřele levnou nabídku najdete někde na bazarových portálech, tak do jejich hodnocení jim vložte přímo odkaz nějakého mojeho videa o těchto podvodech a sledujte, že během 2-3 dnů ten inzerát okamžitě smažou. Takže už víme, že nebudeme reagovat na podezřelé levné inzeráty. Vybereme si inzeráty, které nám dávají hlavu a patu. Já tady mám v současnou chvíli vybrané 3 inzeráty, na které začnu postupně reagovat. Začnu se s těma lidma volat, psát. No uvidíme, jak se to začne vyvíjet. Sledujte dál tohleto moje video, protože těch filutů, podvodníčků, spekulantů, vychcánků je tam stále dost. Reaguji na první inzerát. Dobrý den, všiml jsem si, že prodáváte Mavic Pro Platinum Combo za 26 000. Je stále k dispozici a cena je pevná? Odpověď. Ano, dobrý den, prodávám Mavica. Cena je 26 000 a je pevná. Odpovídám. Pokud bych Mavica Pro Platinum Combo vzal, budete ochotný přijet na poloviční cestu, což je do Mladé Boleslavy, a tam bychom se potkali? Odpověď. Ano, v tom nevidím problém. Můžu přijet do Mladé Boleslavy. Tímto způsobem jsme si vyměnili pár textových zpráv a nakonec mi ještě napadlo, ať mi pošle fotografii té krabice toho Mavica. No a samozřejmě mi přichází fotografie
krabice Mavica, ale ne kombo, ale v obyčejný platinum. Kombo znamená, že má prostě nějaký příslušenství navíc, ale tady ta krabice prostě je bez příslušenství. Prostě je to obyčejný Mavic pro platinum. Takže okamžitě reaguji na zprávu. Posílám mu fotografii, že v inzerátu má uvedený fotky Mavica pro platinum kombo, ale že mi teďka poslal krabici, vyfotografovanou, jenom Mavic pro platinum. Obratem mu teda píšu, co tedy prodává, že já scháním konkrétně Mavic pro platinum kombo a že pokud prodává za tyhle ty peníze Mavic pro platinum, tak nemám zájem, že by to muselo být úplně za jinou cenu. Reaguji na druhý inzerát. Dobrý den, všiml jsem si vašeho inzerátu, že prodáváte Mavic pro platinum kombo. Je to ještě aktuální? Odpověď. Dobrý den, ano, v sobotu si pro něj má přijet nějaký pán, přes týden kvůli práci nemůže, protože je zdaleka. Kdybyste si přijel dřív, dám ho vám. Je to Mavic Pro Platinum Combo. Odpovídám. Prosím o upřesnění ceny, příslušenství a odkud jste, děkuji. Odpověď. 30 000. Komplet, je to zapečetěné, nerozbalené a jsem z Prahy. To vypadá dobře. Zároveň jsem poslal zprávu i na třetí inzerát, ale tam nikdo nereaguje. No a jak jsem zabřednul do toho hledání a hledám na různých bazarových portálech, tak nacházím na jiném bazarovém portálu tohleto samé číslo, na které jsem reagoval jako první inzerát a vidím, že tady vlastně nabízí opět Mavica Pro Platinum. Kontroluji si číslo, je to to samé číslo v inzerátu, na které jsem reagoval, ale tady má cenu už 20 000. Takže si říkám, sakra, jak je to možný, co to má za borde, co ty lidi tady vlastně na jednom inzerátu prodávají za takovouhle cenu, na druhém zase za takovouhle cenu, chaos, bordel pod jedním telefonním číslem. Pane bože, ty vole, takhle se snad neprodává. Takže opět reaguji na první inzerát, na to samé telefonní číslo, co jsem už psal, a píšu pánovi, že jsem tento Mavic pro platinum našel na jiném bazarovém portálu s jeho číslem, ale za 20 000. Tak co teda? Za kolik ho teda vlastně prodává? Za 26 nebo za 20? Píšu mu, že pokud by byl za 20, tak ho vezmu. Pán odepisuje. Jo, tak to já nevím, to je asi nějaký starý inzerát. Já ho prodávám za 22. No, to si dělá srandu. Pane bože, tak za kolik ho vlastně prodává? Za 26? Za 20? A nebo za 22? Hoši, ty vole, to jsem nežral, jako obchod dělám dlouho, ale tohle to je bordel, ty vole, srovnejte si to v těch Makovicích trošičku. Pánovi píšu, že pokud by byl za 20, tak ho vezmu. Nic, nedohodli jsme se, odstoupil jsem u obchodu, říkám, takovýhle praktiky prostě, jakmile s vámi někdo začne takhle komunikovat, tak běžte daleko od takových obchodů, ty vole. Ten pán neví ani, za kolik to zřejmě prodává. A vlastně neví ani, co prodává, protože ze začátku mi řekl, že to je kombo. Pozor! Takovýhle vychcánkové vás můžou jednoduše zmáct, prostě vás do toho zamotaj. Jakmile je hodně podkategorií a druhů těch Maviců, jako je Pro, Platinum, Combo, bez komba, je to zamotaný, tak vás prostě zblbnou, že to je to, co chcete, a ve finále si to doma pak rozbalíte, zkontrolujete, tak zjistíte, že máte základní verzi, ale zaplatili jste zbytečně víc, takže na to opravdu pozor. Dávejte si bacha, co kupujete, a radši to 10x zkontrolujte. Nechte si dopředu naposílat fotografie, ať najedete na to místo zbytečně, ať opravdu, když už pojedete na to místo předání. Tak ať máte jistotu, že to je to, co vlastně chcete koupit. Od tohoto obchodu já jsem okamžitě odstoupil. Mezitím posílám zprávu druhému inzerentovi, jestli mi může poslat také fotku krabice z přední strany. Pán odepisuje důvod. Fotka je přeci na bazoši. Beru telefon, vytáčím ho. Pánovi vysvětluju celou situaci, že už to je asi třetí inzerát, na který volám. A že prostě pokud někam pojedu, tak chci mít jistotu, že jedu na tu správnou věc, kterou potřebuju a chci. Takže pokud chce, tak ať mi pošle hned fotografie té krabice, kterou prodává, a to, co má na bazoši, bohužel mě v tu chvíli teď nezajímá, protože to už tady pán taky nabízel, ale ve skutečnosti mi poslal úplně jinou krabici. Pán reaguje hnedka, posílá mi teda ofocenou krabici, vyměníme si pár zpráv a domlouváme se, že si proto přijedu osobně do Prahy. Dobře.
Já vás zdravím, dobrý den. My už jsme spolu dneska jednou hovořili. Já jsem měl nějakou zkusku, takže já jsem dřív nemohl. Nicméně, přemýšlel jsem teda o tom, docela mě to teda zajímá a chtěl bych se s váma ještě domluvit. V případě, že bych si, nebo že bychom se domluvili a přijel bych si pro to dneska, byla by tam možná ještě nějaká sleva. Já vás nebudu, protože jsem říkal, že v sobotu by měl přijet ten pán, jo. Pokud by náhodou v sobotu nepřijel, tak můžu snad příští týden, jo. Ale prostě pán řekl, že v sobotu přijede, že akorát nemůže přijet týden, protože chodí do práce, že by to sem přijede daleka a že by to pak nestihl na zpátek. Jasně, rozumím. No, tak já si myslím, že zatím jsme takhle domluvený, já bych to vzal, ale říkám, ještě bychom si teda potřebovali upřesnit, jestli to dorazím dneska nebo zítra. Pohodě, pohodě, já jsem tomu pánovi řekl, že když přijde až sobotu, takže potom nebudu držet, jo, kdybyste nahoru rozmyslel, takže prostě... Dobrá. Já samotná jsem to vysvětlil, že prostě mě to mohl taky slíbit a pak by nepřijel, že jo, že bych to někomu mohl... Jasně, držet, no. A jasně. Dobrá, takže my jsme domluvení takhle, jo? Ano, jsme takhle domluvení a když jsme teda viděli. A já vám to ještě upřesním, jestli teda dneska večer nebo zítra dopoledne, jo? Jsme domluvení. Takže na sebe smečku, jo? Dobrá, díky za tím, mějte se naschledanou. Ano. Tak co myslíte, bude to podvodník, anebo to nebude podvodník? Já osobně si myslím, že ten člověk mluví docela srozumitelně, jasně, žádný úhybný manévry, žádný kličky, takže si myslím, že mluví na rovinu. A my uvidíme, jak tenhle ten obchod tentokrát dopadne. No a vy, sledujte dál tohleto moje video. Sdílejte ho, protože si tady dneska ukážeme, jak správně nakupovat na bazarových portálech. Takže teďka to vypadá, že mám vybraný můj Mavic Drone Platinum Combo. Pán, se kterým jsem mluvil, tak vypadá důvěryhodně, ale samozřejmě ještě nevím nic. Fotka, kterou mi poslal, se stotožňuje s fotkou, která vlastně je na bazoši. Takže to vypadá, že by ten obchod mohl dopadnout. Takže nezbývá nic jiného, než si domluvit místo a čas setkání v Praze. Takže se dám do auta a vyrážím do Prahy. Právě odjíždím z Liberce, směr Praha. Včera večer jsem si ještě upřesnil schůzku s prodávajícím. Zhruba tak za hodinku a půl tam máme být. Dostal jsem adresu, tak pálíme. Přijíždím na domluvenou adresu. V tu chvíli samozřejmě ještě nevíte, jestli ten obchod prostě dopadne. Je to prostě 50 na 50. Ten člověk může přijít, ale taky nemusí přijít. Pokud reagujete na takovéhle bazarové nabídky, kde se jedná o větší částku peněz, tak se snažte z těch lidí dostat co nejvíc informací. Fotografií, zavolat jim, popovídat si s nima, ať slyšíte jejich hlas, jestli tam nejsou nějaký úhybný manévry a kličky, tak jako v tom prvním případě, což to byla katastrofa, to je ukázkový příklad, jak se to dělat nemá. A pokud se vám prostě to nezdá, ten rozhovor nebo něco, tak prostě tam ani nejezděte. Je to zbytečný. Dejte na selský rozum a myslím si, že ten vám napoví úplně nejvíc. Takže jsem skočil do auta, vydal jsem se směr Praha, přijíždím na domluvené místo. A co myslíte? Jak to asi dopadlo? Dobrý den, to budete vy? Ano, jste to vy? Dobrý den. Zdravím. Tak ukažte mi to. Tak. Pojďte mi to na kapotu. Natáčím se to, no. Aha. Je tam jasný. Hodně podvodníků na tom bazoši, který vlastně fakt jakoby ty lidi podvedou a chci na to upozorňovat, no. Já během té chvíle, co jsem vlastně ten Mavic scháněl. Už jsem vás poznal. Už tady položím ty svoje věci. Tak po dlouhé době jsme našli seriózního obchodníka. Takže mrkneme, má tady Mavic Pro, je to přímo Combo Platinum. Během té doby, co jsem vlastně scháněl tohle Mavica, tak jsem tam našel asi tři obchodníky, který byli takový podezřelý, takže to se mi nezdálo. A teďka se jdeme podívat na tohle fešáka. Tak je vidět, že dron je originál zabalený. Ani to nejde pořádně. Vracím klíče. Tak. Tada. A je tady. Super. Jo. Tak můžete klidně tu brašnu, když si z ní vyděláte něco. Každopádně je vidět, že Mavic je opravdu nový. Příslušenství, ovladač, nabíječky, baterie,
nějaký redukce jsou tady. Tohle to je, na to se dá připojit, když máte baterku, dolítáte, tak na to můžete připojit mobil. Tak, náhradní vrtule. Tak tohle to můžeme dát, co se tady ještě, nebo? Můžete. Vysílačka. Vysílačka, nějaký ramení popruh. Tady je nabíječka navíc baterek. Nabíječka navíc baterek. A baterky náhradní jsou tady dole, že jo? Tam budou náhradní baterky, tady do auta nabíječka. Jasně. Normální nabíječka do zdi. Tak, ono, aby se to tam potom vešlo zase. A tady se teda můžeme ještě podívat na tohle, aby to nespadlo. Už se kouká, víte. Droník. To jsou baterky další. Jo, jasně, jedna, dva, tři. Dva. A třetí baterie. Super, bezvadný. To se dá vyzkoušet. Takhle to má vypadat. Děkujou. Já, super. 2, 4, 6, 8, 10, 20, 30. Super, super. Já, díky. 10 korun nemám, bohužel. Díky, to je v pohodě. Pohodě. Děkuju, super, super obchod. Díky, mějte, taky. Se. Mějte se a díky. Mějte se, naschle. Tak tady jsme viděli ukázku opravdu seriózního obchodu. Takhle by to mělo vypadat. Je vidět, že všichni lidi nejsou podvodníci a najdou se mezi nimi i poctiví. To se mi líbí. Sice se zalek trošičku kamery, ale v tomto případě si myslím, pokud je člověk poctivý, seriózní a ví, že dělá fair obchod, tak není potřeba se ničeho bát. Takže vy, nepoctiví obchodníci a filutové, si dávejte veliký pozor, protože nikdy nevíte, jestli u daného obchodu nebudu já s mojí kamerou. Buďte opatrný při svých nákupech po internetu nebo na bazarových portálech. V tomto případě to dopadlo dobře, protože celý ten obchod už od začátku vypadal dobře. Pán poslal fotografie, komunikoval, telefonoval se mnou, dal mi místo setkání, takže jsem v tom neviděl žádný problém. Samozřejmě to nikdy není stoprocentní, ale tady jsem dal na takový ten můj selský rozum a vyplatilo se mi to. Tohle je naprosto dokonalá ukázka toho, jak by měl vypadat seriózní a poctivý obchod na bazarovém portálu. Pánovi jsem samozřejmě neřekl, kdo přijede, jestli přijedu s kamerou, protože jsem chtěl využít momentu překvapení a chtěl jsem vědět, jak zareaguje. No a přátelé, to je z dnešního videa vše. Opět z toho vyplývá držet se mého starého dobrého hesla. Důvěřuj, ale prověřuj, protože opatrnosti není nikdy dost. Pokud se vám moje dnešní video líbilo, nezapomeňte mi tam hodit like, jinak video sdílejte s vašimi přáteli, jo a nezapomeňte si hodit odběr mého kanálu. Já vám děkuju za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího videa a mějte se fajn!